Ahoj, já tě zdravím u toho videa. A dobře, tak jak to i. Já jsem rozpoložený. Už to nehrávám asi po druhý, protože minule jsem si nezapnul a bylo to perfektní. A tak budu pokračovat v tom, co chci říct. Mikrofon, abych se k tomu vrátil. Tak teďka důležitá informace, doufám, že to zvládnu pod 3 minuty, aby to nemělo moc, protože upload můj je maximálně 200 kilo a tak vás chci informovat a tebe taky chci informovat taky, pokud se na to díváš a nechceš to vypnout. Byl bych rád, když to nevypneš, aby ses dozvěděl, o čem tady vůbec mluvím. Takhle rychle musím mluvit kvůli tomu uploadu. Tak jo. Co můžeš vidět na obrazovce, tak to je moje psaná kniha, akorát, že už není psaná takhle, jak byla psaná ze začátku, to je spíš alfa verze, ale neboj se, některé věci tam zůstaly. Chci tě informovat o tom, že dneska proběhne stream ohledně psané knihy online a jsou tam různá témata, která u prvního videa, když jsem zveřejnil první video, tak nebyly zveřejněny. Samozřejmě, že bych tam mohl pustit hudbu, chci informovat o tom, ještě možná, že to bude lepší, chci informovat Ježíš o tom, že bude i hudba, budu třeba i tvořit, když budete chtít, tak na chvíli nebudu psát, budeme si povídat. Jde o to, že budeme psát spolu knihu v podstatě a vy, no abyste to pochopili, tak vy ji psát nebudete, budu ji psát já a vy jako můžete reagovat na to, co se vám nelíbí, nebo proč to tam je, a nebo mě upozornit na to, že to tam v určitém okamžiku nesedí a nesvětlí to. Takže to by bylo asi pro dnešek všechno, takže budu moc rád, když budete na tom chatu, nečekám, že tam vůbec někdo přijde. Zdraví vás Maser.cz. Jo, ještě bych nezapomněl, tak moji knihu jsem publikoval nebo napsal jsem e-mail na Albatros a Albatros má pobočku, která by mě chtěla vydat knihu, ale je v tom problém. Byl by potřeba nějaký donate a takové ty věci, takže abych vám mohl udělat i radost, to je taky ta důležitá věc. Tímhle já se s váma loučím a děkuji moc krát, doufám, že fakt přijdete na dnešní stream. Ještě abych nezapomněl, budu k tomu popíjet šnaps, takže to bude velice zajímavé. Nejsem žádný alkoholik, abyste si nemysleli. A kameru toho nečekejte.